První lednový víkend proběhla ve Vsetíně i okolních obcích v pořadí už 24. tříkrálová sbírka. Na Vsetíně se do ní zapojilo 260 dobrovolníků, kteří pro potřebné vykoledovali rekordní částku. Ve Vsetíně a připojených 24 obcích se nám podařilo vykoledovat 1 600 000. Když to srovnáte s tím minulým rokem, o kolik to je víc peněz třeba? Je to víc asi o 140 000. Výtěžek tříkrálové sbírky poputuje do několika oblastí charitní činnosti. Jednou z nich je přímá pomoc lidem na Vsetínsku, kteří se potýkají se složitou životní situací. Dále tyto peníze použijeme na dofinancování nákupu nových aut a také dovýbavíme službu domácí zdravotní péče a osobní asistence. Peníze na dofinancování nákupu automobilů se pohybují ve výši 5% kupní ceny vozu anebo v doplatku DPH. Na zbytek získala vsetínská charita grant z evropských fondů. Celkem tak bude mít 7 zbrusu nových vozidel, což je přibližně polovina vozového parku vsetínské charity. Vzhledem k tomu, že máme na terénu postavenou službu pečovatelskou i službu osobní asistence a také z části službu kamína sociální rehabilitace, tak bez těch aut bychom my v terénu vlastně vůbec fungovat nemohli.